Takže zdravím, tady Martin Malárik 23 a dnešní video si zahráme Minecraft a co dneska dělat? No, dneska jsou Vánoce. No, dneska nejsou, ale když to koukáte vy, tak jsou Vánoce. A nemáme stromeček. Tak pojďme si ho postavit a snad to napovede a dáme to nějaký dáreček pro Tomáše. Takže já myslím, že se na to můžeme vrhnout a před začátku dajte ještě like a odběr, pokud se to video líbilo. Pokud ne, to už moja vina není moja, ale pokud ano, tak zamýšlíte na like a odběr, pokud chceš vidět takéto pěkné tvorby a i nadále a já myslím, že už to okecovat nebudeme a můžeme jít na to. No takže já bych chtěl něco zložitější, nějaký redstone, stromeček asi obyčejný stromeček nějakého zdoby. No ale jakože já mám plán, že tam budeme dávat prostě pokládat bloky na to, na ten stromeček jako ozdoby. Jakože to spravím, nějaké věci to tu potom, nějaké listy to ano, ale jakože nějaké ty, například taky gule. To dám na, no prostě. Potom uvidíte ve videu, já se ti volá, ty vole. No, takže. Chcípni! Nesmím ještě se to zabije na začátku videa. Chcípni. No, hora. Vidíte. No. A já bychom se tak mohli postavit ten domeček, ten stromeček. Já bych to tam někde tady. Takže to jdem vyzjistit a můžeme se na ten stromeček, no prostě postavit nějaký pěkný. To asi by to bylo nějak dlouhé, ale aspoň nějaké na to Vánocné. To seká, lebo furt nemá svůj počítač. Toto je nějaký, nevím, nějak 10roční počítač, možná je starší. Já jsem prostě to stál někdy na Vánoce někdy, čo se ani nepamatám, které Vánoce byly. Takže tak. No, na 100% je stačí ty bloky, no. Nevadí, půjdem si pro bloky. No, já byl tady nějaký malý strych a já si půjdem asi pro nějaké ty bloky. A nějaké ozdoby nějak na strom. Takže tak se uvidíme. Takže mám nějaké ty věci. Takže myslím, že to nějak 9 bloků. Raz. 2. Další jeden. Je to 9 bloků. Tady jde nějaký ten postavec. No, nejde postavec do schody, ale je tam je postavec. No, takže teďka pomenu ty listy. Takže já vítám na každou stranu 3 bloky, no. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Takže já chci, aby to vyšlo nějak takto to mám vyzerat. Takže má vyžrat tady, tak to jsem to robil, výborně, jsem super stavitel, já to vím, mi to říkal musíte. Jo, pokud se tato tvorba líbí, dejte like a odběr, já už končím, jo. To neříkat. Ale ty ten like to můžeš dát. Je to malá chvilka. Tak
Takže já si myslím, že jsem to nějak povedl, ten nějaký stromček. Vyzerá nějak bezva, jakože. No, takže teďka musíme nějaký dárek Tomášovi, takže co mu tam dáme? No. Myslím, to je pokladní inventář, to dáme. Dá jo něco. Ne, že jo, já jí budu to dávat. Já chci to. A neotvíraj to tedy, pokud nebudou Vánoce. Jak to otvoríš? Máš ban na 2 dny. Na 3 dny, na týden. A já vím, že to aj hráváš skoro každý den. Takže si to rozmyslí. Tak to neotvíraj. Jo a pak si nechceš pokazit překvapení. Tak to radši ani nekoukej, jo? Pak až po Vánoci. Prostě. To vyjde na Vánoce. Takže to je jedno. Já se fakt nementovala. No, co tam dáme? Ale to, že... Tak jsme vykraftili nějaký luk. To bych byla velva, no. On nemá žádný. Jo, ani nevím, co mi dá. Že koníš. No, má netherite. Mám pít na netherite. To máš, ukáž, tady mi daj netherite, jo. Netherite. Čuješ? No. Co tady máme dalej? No. Ještě 12 diamantů. Kamo. Taky to začný dárek. Toto dřevo mu dám. A už nevím, co mu tam dát, prostě. Vlastně koník. Já si nečítali, co mě dostal. Ale nedostal. Vlastně elektra. To je trochu škoda. No. Takže. Jak svící ten dom? Koník. To je ten dom. Strom, vole, já už nevím právat normálně. Keď natáčám video, prostě bezva, když natáčám, prostě to nejde. To prostě nejde. A mám tu ještě dřevo, tomu dá. Jenom podmenovat je. No, takže. To... Já si... Počkej, kde to je? Ne, tak to nás... To... Máša. Takže toto máme plus nějakou bednu, do toho dáme ty věci. Teď chýba nějaké věci, počkat. Nějaké dřevo, tady. Dobrá jsem si jo, dobré, to je dobré. No. Tak to. Výborně.
šestku. Tak věc zpátky a jim to spravit, jdeme dodat a znovu kočíme video. Proto Máša, super, pojď se mnou. Jestli já nemám tu ohradu, to se zamesit. Počkat, mám to tady někde vůbec. Já jsem si, že jsem robil za ohradu naprvé, prostě tak jsem si něco nechal. Ne? Takže si bych kraftil. A ty koníku tam zůstaň, než mi utečeš. Jo, a já už mám koně někde tam dole, kde jsme byli pro věci, pro ty diamanty, jo. Tam je schovaný. No, takže pojď. Jdem tě zavést. Čo, to je krutý. Já to nechám ohladu a vyčekám pro Tomáše. Tomáš potom ho nakrom, jo? Jeden den vydrží. Pár dní vydrží, ne? Tak aspoň ty 5 dní budou Vánoce. No, takže. To ne. Toto. To je to knížku, zlato, lapis, železo, punšon. No. Zberu. A já myslím, že se to tady povedlo. Kdo myslí, že ne, tak. Usne. Kdo myslí, že se nepovedlo, tak povedte, co to mám prostě napravit, něco také. To se mám zlepšit, ale já myslím, že to je akurát stromeček pro dvoch. Hej, no myslím, teda jsme tady. No, ten třetí tady hraje malo kedy. Hrá za čas. Také, tyba boláme. Ale Tomáš to je furt prostě. No. Tomáša. No ne. Takže uji si tady a vy si užijte ten Sky. No, dneska nejsou Vánoce, ale když to vyjde, tak budou Vánoce, tak si užijte, snad tam dostanete po stromček, co si prali jste si. A nedali jsme tu ranici, kterou jsme chtěli, prostě 100 odvratu, to jsme nedali. Bohužel, ale možná příští rok dáme 200.